Romário, jede! Ještě jednou jí to tam tref! Voda!
asi nebudou dbat. Žádáme, aby použité obaly od cukrovinek, od džusu odkládali do připravených košů. Kdo ještě nemá listy, ať se dostaví. Slyším fandění maminky. Teď si musím natočit maminku, jak tady norkuje. Dobrý, tiskím, maminku, paní. Ať vidíš, že pukla se Myslel, že se trefíš líp. Nic nezdal. Ten mám